Bratři Wachowští vždycky dbali na styl. Dali nám černé brýle a černé pláště v Matrixu 1, 2 a 3 a nádavkem taky bullet time, což byl jeden z těch triků, který jsem chtěl vyzkoušet hned, jak jsem vyšel z kina. Pak šli bratři do sebe a po 5 letech premiérují novinku Speed Racer. Je to film, který mezi ostatními vyniká jako žirafa na pólu. Je barevný jako noc na tripu a střih je tu ostřejší než akcelerace Formule 1. Speed Racer je jméno. Je to kluk, kterému narostl volant místo hlavy a taky místo rukou. Ale naštěstí nad tím nebrečí, protože má prima rodinu a taky holku. A u toho pozor, protože mi zkuste říct, jestli Christina Ricci vypadala někdy líp než tady. A pak se rovnou můžeme bavit o nejnej autě. Speed Racer má nejradši sněhobílý Mach 5. Vypadá trochu jako Nanook, ale takhle je to už od japonského animovaného seriálu ze 60. let, který je původní předlohou filmu. Jemu svazuje kola, že seriál žádnou velkou díru do světa na západě neudělal. Nicméně Wachowským nešlo o resuscitaci seriálu, ale o poctu animované estetice, která umožňuje dávat pocitu materiální podobu a kdy je možné transformovat reálné prvky do představ a snů. Wachowští v tomhle filmu mají jedinou mantru. Rychlost. Jestli pohyb v Matrixu zpomalovali a zmrazovali, tak tady naopak zrychlují. A využívají k tomu všechny možnosti. Pohyb kamery, úhel pohledu i částečky prachu a sníh. Závody i jejich kulisy připomínají počítačovou hru. Příběh je přímý jako dálnice a herci komiksově přehrávají. A i vy si tu pak připadáte jako v komiksu. Což je prostě dost velký rozdíl proti tomu, kdybyste si komiks četli, nebo ho nedej bože četl kamarád, který vás nenechá kouknout se.